Tady stojí ten stromeček, tady je ten šel, kde jsem s milým se lůčila. Vinařská akce zvaná Otevřené sklepy je poslední dobou letní nezbytností napříč celou jižní Moravou a zdá se, že její oblíbenost jak u vinařů, tak u návštěvníků stále roste. Hosté si pochvalují přímou komunikaci s vinařem, přátelskou atmosféru a samozřejmě kvalitní vína. To vše můžete zažít také v Šardicích, kde vinaři své sklepy otevírají do kořán už 10 let. Odkud jste sem přijela? Z Brna, jinak z Vysočiny. A proč právě Šardice? Jak jste se o této akci dozvěděla? My jsme tady byli před 2 rokama a právě jsme tady ochutnávali výborný vína. V některých sklípkách lepší, některých horší, takže jsme říkali, že se teďka zopakujeme a nakoupíme do vinotéky doma. A jak jste spokojení letos? Jaká vína vám chutnají? Já mám radši lehčí vína, byť sladší, ale zase na zimu jsou dobrý červený, těžší vína, takže já si tady vyberu víceméně cokoliv. A spokojená, tak zatím jsme teda teďka ve druhém sklípku, máme teda celou cestu před sebou, takže já doufám, že to bude dobrý. Odkud jste sem přijela? Z východného Slovenska, úplně ukrajinská hranice skoro. A jak jste se o téhle akci dozvěděla? Já tu mám spoužačku, která tu bývá a ona nás pozvala na takovou akci a je to super. A jste tu poprvé? Poprvé. A líbí se vám tu? No, v Šardiciach jsme už vlastně po druhýkrát, lebo jsme tu byli na akci Berka pomož. Hody, šardické hody a bylo to super. A teraz na této akci jsme poprvýkrát. A líbí se vám tu? No, najviac, víno super. Jak jste právě slyšeli, šardické víno má jen ty nejlepší ohlasy. Letos své sklepy otevřelo 19 místních vinařů, mezi nimi také Jaromír Břeň, který se před lety přiženil do zdejší vinařské rodiny. Na jaká vína se specializujete? No tak nespecializuju se na vína, ale tehdy, když jsme sadili nový vinorad, já jsem starý a ten musel odejít už, tak jsme tehdy hodně mrzlo, tak jsme se specializovali na, tehdy se říkalo burgundské, což je rulandské bílé nebo šedé, a vlašský Riesling, protože ty dvě odrůdy nezmrzaly, nebo méně zmrzaly. No a veltlínské zelené, to je krásné víno. Já se zeptám, jak dlouho se vinaření věnujete a kdo vás k němu přivedl? Já to se věnujeme od 90. roku, kdy jsem přišel z vojny, a samozřejmě rodiče. Já se zeptám, na jaká vína se specializujete? Máme různé odrůdy, ale teď, co se specializujeme, tak děláme vlastně vína v biokvalitě. Takže skoro nepoužíváme vůbec chemii ve vinici. A je o ně veliký zájem? Tak zájem musíte se starat. Kdo se stará, ten prodá. Jak se vám líbí ta atmosféra tady těch otevřených sklepů? Účastníte se jich pravidelně? No pravidelně, musíme. Jo, líbí se nám to. Šardické sklepy do Kořán jsou pro vinaře příležitostí prezentovat svá vína, ale také spousta práce a příprav. Tu mají na starost členové Mendelova vinařského spolku. Letos už máme 10. ročník, to znamená, že už je to tradiční a osvědčená akce. Pořádáme to jako Mendelův vinařský spolek, který vznikl z původní zahrádkářské organizace a víceméně právě navazujeme na tradice vinařství v Šardicích. Každoročně jsme měli cirka 500 lidí, loni jsme dosáhli 600, ale to doufáme, že bude zase 600. Ty trendy jsou takové, že každý pije to, co mu chutná. A to je vlastně ten nejlepší trend, protože to, co mu někdo vypráví v televizi nebo v rádiu, je jedna věc. A co si na vlastní jazyček ochutná, co mu chutná, je vždycky nejlepší. Ale samozřejmě objevují se nové pivy odrůdy, objevují se vína suchá, sladká, je prostě zkrátka tak, aby si každý vybral. A na jaká vína se zaměřujete vy? My máme v nabídce spíš polosuchá, polosladká, samozřejmě i nějaké suché, ale ten trend je pořád ještě v tom, že ti lidi mají radši ty polosladká vína. A já se zeptám, kdo vás osobně přivedl k vinaření? Tak já to mám v rodině, protože můj děda byl vinař, můj otec, takže my jsme s otcem provozovali spolu vinařství a pak jsem se samozřejmě osamostatnil, takže už dneska mám svý a vlastně díky rodině taky rodinné vinařství. Jak jste za těch 10 let spokojeni s atmosférou této akce? Já si myslím, že je každý rok lepší a lepší. Jednak jsme se nastavili tak, aby jsme byli vůči těm lidem přivětiví. Snažíme se poskytovat drobné občerstvení ve sklepě, příjemnou atmosféru a dobrá vína, takže si myslím, že to je správná kombinace. Potom